Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. První se vás zeptám, kde jste se narodil? No, já jsem se narodil v Jilemnici, v porodnici už, ale celý svůj dětský věk, to znamená do 15 let, jsem prožil ve vesnici Zálesní Lhota. My víme, že se tam narodil pan Šlitr, jste na to pyšní? No samozřejmě, nejenom pan Šlitr, ale také paní Jerjová, ta měla stříbrnou medaili v běhu na lyžích přece, ta je známá postava ze sportu. Jak jste se stal ředitelem? Co k tomu všechno předcházelo? Tak po škole vysoké, tady ty liberecké, nebo té liberecké, jak jsme z legrace říkali, strojní a traktorové, pač se dřív jmenovala VŠST, jsem šel pracovat do ČKD, pak do Preciózy, pak na učňák do Friedlandu, pak na učňák pod Ještěd, pak na průmyslovku jako učitel, pak jako zástupce asi 15 let a letos táhnu 25. rok tady jakoby ředitel, ale 8 let na místě ředitele, takže to je celá moje anamnéza mých zaměstnání. A je lepší být učitelem nebo ředitelem? Je to jako v životě se vším, všechno má svá pozitiva a negativa. Nelze to jednoznačně jaksi specifikovat, co je lepší. Čím jste chtěl být jako malý? To ani nevím. Čím bych chtěl být? Je to jako s dětma, každou chvilku něčím jiným. Určitě jsem chtěl být kominíkem, ten to má dobrý, ten je pořád někde na výšce a má hezký rozhled, ale fakt to opravdu nevím. Jak začalo vaše sbírání pohlednic? No, to je otázka. Já mám dvě sbírky. Jedna sbírka je pohlednice, které chodí na moji adresu nebo na adresu rodiny. A ty už sbírám od roku takových 68, dejme tomu. Máte pohlednice spočítané? No, zhruba může být 10 000 těch pohlednic, plus minus těch mých. Mm-hmm. Taky víme, že máte rád běžky. Jaká je vaše nejoblíbenější trasa? No, moje nejoblíbenější trasa je teď třeba tento rok od elektrárny přes závory na Novou Louku, tam si uložím batoh pod smrček a pak jedu přes Máří na Knajpu a podle momentálního stavu počasí a chuti a síly buď to obrátím, anebo když ta síla je, tak jedu třeba až na Jizerku, anebo někdy dál a zpátky zase ještě. Řekněte nám tři věci, na které jste pyšný. Pyšný? Ano. Aha, no tak v poslední době, ne že bych byl pyšný, to snad ani tak nelze říct, ale jsem spokojen s tím, jak škola v podstatě má relativně dobré renomé, ono se to odvíjí od toho, že se o nás leckde ví. Často nosíte barevné ponožky, znamenají něco? No, ty mám dneska taky, koukejte. No, barevné ponožky nosím proto, to je jednoduchá odpověď, že mi je manželka takové kupuje, nevím, co se jí na tom líbí. No a pak mě to nevadí nijak, protože tím, že se přezouvám, protože si myslím, že to je jaksi prospěšné nohou z hygienických důvodů a většinou jaksi i studenty jaksi upozorňují na to, že je to vhodné se přezouvat a tím, že mám tady dneska třeba tu modrou špičku, tak je to hned vidět, že jsem přezutý. No. Jaký je vaše nejoblíbenější jídlo? Já jsem, to by vám řekli všichni, já jsem takovej všejedlík, že jednak sním úplně všechno, jako nevím, co bych nejet, a nemám žádný preferovaný jídlo. Když je jídlo hezky upravený a nějakým způsobem vzbuzuje takovou jaksi chuť k jídlu, tak jím úplně všechno. Máte radši léto nebo zimu? Tak samozřejmě zimu. Všechno je hezky přikrytý, všechno vypadá jako, že to je čistý, zvlášť když napadne čerstvý snížek, nepořádek je uklizen. Zima je na tohle pěkná. Pijete pivo? Určitě. A jaký nejradši? Jaký je? To je stejný jak s tou stravou. Ale v poslední době, ne že nejradši, ale kupuju Konráda, protože je to pivo místní, a mám takový pocit, že je dobře podporovat místní pivovar. Tak u nás to je vše a my vám moc děkujeme za rozhovor, že jste si nás udělal čas. Nemáte zač. Těšilo mě a doufám, že i vy budete ty studenti, kteří budou dobře reprezentovat naši školu a šířit její, doufám, že zatím pořád dobré jméno.